Takže ahoj, toto video jsem se rozhodl natočit pro Actin. Jmenuji se Jan Císař, mi 27 let. Momentálně se nacházíme ve fitness centru Kotelna v Šumperku, kde jsem se také narodil a pracuji jako barman v bowlingovém baru. Co se týče sportu, od malička jsem se věnoval lednímu hokeji, který jsem hrál 11 let, ale kvůli zranění jsem tento sport musel opustit. Zkusil jsem tedy bojové sporty, jako je box, MMA a nyní se věnuji brazilskému jiu-jitsu. Tento sport mě natolik zaujal, že jezdím se svým mladším bratrem do Brna, do Jungle BJJ, kde trénujem s největšíma borcema. Za dobu 3 měsíců trénování jsem se zúčastnil prvního mistrovství České republiky v brazilském jiu-jitsu, kde jsem skončil 4. a malého turnaje ve Frenštátu pod Hradoštěm, kde jsem se umístil na 1. místě. Jsem držitelem bílého pásku, což znamená, že jsem začátečník a mám před sebou dlouhou, ale krásnou cestu. Takže proč by měl Actin sponzorovat mě? Toto je pro mě hrozně těžká otázka, protože konkurence je veliká, ale já když něco dělám, tak to dělám naplno a uvědomuji si, že suplementace a sponsoring v dnešní době je hrozně důležitá věc a proto bych byl rád, kdyby s tím Actin pomohl. A já můžu Actinu slíbit, že každého turnaje, kterého se zúčastním, tak do něho dám úplně všechno.